Dobrý den, dnes vám ukážu, můžete psát na více stránek najednou. Dejme tomu, že stojíte před úkolem vytvořit 12 tabulek na 12 listech. Ty tabulky budou stejné, takže máte dvě možnosti. Buď budete na každé stránce kopírovat, anebo psát novou stránku. Ukážu vám další možnost psaní na více stránek najednou. Zmačkneme CTRL a označíme stránky, na které chceme psát současně. Tak v našem případě to je všech 12 stránek, které představují 12 měsíců a pro každý měsíc budu vést tabulky. Díváme se, jestli skutečně na všechny stránky je to napsané. Takže první list, druhý list, třetí, čtvrtý a tak dále. Tak vidíte, že na všech listech máme stejnou tabulku. Takže stačí psát jednou a ono se to píše na všech 12 listů. Ještě bych chtěl třeba do sloupců, do listu 1 až 10 přidat jim další záhlavy. Označím si listy až po desítku a tam chci přidat záhlaví měna. Tak a můžeme si zkontrolovat, jestli tomu tak je. Ano. Tak, 11 by neměla být měna. A 12. Když si to teď rozmyslím a chci mít měnu i na listě 11 a 12, tak zmačknu CTRL a označím oba dva listy a napíšu kontrolujeme, jestli je to napsáno i na 12. listě, 11. listě. Ještě jeden takový trik, mezi listy se můžete pohybovat. Zmačknete CTRL, page down a page up. Tak, děkuji za pozornost. Takovýmto způsobem můžete psát na více listů najednou.